my day. Say I to you, I may so far, me to say, holy star, on my way do I say to my valley, do I lay so gay? Goodbye, goodbye, goodbye. Adios! Už je to tak, Matičko. Tvá dceruška bude ženuškou synáčka továrničko. Nebudu vás rušit pri vašom rozumení. Pôjdu si na trátky. To si to maluješ, kšebelko. Perfidní rachomejtle. Taková lapálie. Teď budeš mou. Chlipný hnusníku, hnusný chlipníku. Žabičko. Pavouku, Laňko. plaze. Dosti zoologie. Teď budeš mou. Idem do salónu Trigruisky si vybaviť dodávky kolalkovej limonády. A to je ten s tou koalokou. Sledujme ho, kde má sklad. Zdá sa, že mierí do salónu. Dúfam, že vás neruším. O kolalku již nemáme zájem. Hodo Fodo zavedl novou módu. Budeme pít jenom whisky. Už nikdy žádnou kolalku. Nech si pán sedne. Sednite si a prezvičte si svůj podpis. Chceš-li přesnou mužku míti, musíš kolalku píti. Hogo, hogo. Teď si zapijem svůj úspěch douškem kolalokové limonády. Lihovina! Ne, taková hanebnost se v baru dělat nebude. Hanebnost? Hanebnost, to rajská hudba pro můj sluch. Není větší potěšení pro ortodoxního lumpa, než olovo do nepřítele napumpovat jak pumpa. Za chvíli seš tuhej, jako nikdo druhej. Za chvíli seš červů potrava. Hogo Fogo? Naplní se můj černej skutku, však víme, jak se to dělá. Jednu kulku do žaludku, druhou doprostřed čela. Za chvíli seš tuhej, jako nikdo druhý. Bude to dřív, než bys řekl Švéd. Choďte pryč, Dagu.
Chtěl jsem, že jste mi znova zachránili. To vy neděláte jinou, lepší. A co za to? Miluji vás. To mě bude teprve něco stát. Co pak sa láska prodává? Jak hluboko jste klesla? Vy mě milujete zdarma? Musím jít. Nenávím vás! Nenávím. Aha, Gringo, určitě má nějaké informace. Naladíme se na ně. Vás tři znám. Nechcete nám pomoct strápit a zabít toho limonádového jelimána. Joe musí zemřít. Já mám plán.